Takže dobrý den, já vás vítám na dnešní tiskové konferenci, kterou pořádá, jak zaznělo v médiích, Sdružení Aliance národních sil, tak já bych to uvedla trochu na pravou míru, protože se nejedná o sdružení, ale o neformální projekt. V rámci něhož spolupracují malé neparlamentní politické strany, zástupci jejichž tady jsou, to vám pak představím kolegy, a také různá občanská sdružení. A potom také se připojili k této platformě různé facebookové skupiny, které mají společný zájem. Takže z těch malých politických stran, které se na práci tohoto zatím neformálního projektu podílí, bych představila zástupce pana inženýra Karla Janka, předsedu ČS. Česká strana národně socialistické. 2005. A zástupce sdružení a občanských spolků, tady máme pana inženýra Oldřicha Lukáše, Lidé lidem, Občané poskutkovosti. Ano. Tím chci říct, že opravdu tady máme zastoupeny ty dva tábory. A nyní bych tady na úvod poprosila o slovo pana inženýra Lukáše. Dobrý den, přátelé. Já skutečně se snažím zastupovat několik občanských sdružení, iniciativ a další hnutí, ale prosím vás, žádné z nich není sponzorováno ani státem, ani Evropskou unií, dokonce ani americkou ambasádou. No? Abychom se na začátku ujasnili, o co jde a nejde. Možná jste zaregistrovali, že se dneska děje cosi divného, že já si to dovolím nazvat Planova bitva o vědomí nezávislé myšlení vlastně hodnoty, na kterých stojí tahleta civilizace. Bitva, která stravuje celou Evropu, a nejinak je to možná u nás. A všechna naše velká média, trochu si tvrdí, že všechna, jsou formálně či neformálně řízená těmito nadnárodními organizacemi, konkrétně EU, což ostatně přiznal i jeden z radních České televize, jak jistě víte. No a na obsazení České, na personální obsazení České televize je to samozřejmě vidět, kdy v publicistice pracují vlastně skorumpovaní kolaboranti, vítači, rusofobové, prostě vlastně zráci, to se dá říct, a bezcharakterní manipulátoři s vědomým občanů. Ale vidět je to především na obsahu zpráv, které každodenně nalévají oni a jejich tzv. Experti nám všem do hlavy. Jsou zjevně přesvědčeni, že stokrát opakovaná lež se stává pravdou. Záměrně rozvíjejí českou společnost, ale paradoxně dosahují pravého opaku, neboť díky nezávislým, tedy necenzurovaným informacím se daří lidem si uvědomovat, s jakou mediální hrůzou, potažmo i hrůzou, která tuto hrůzu šíří, mají to čest. No a jak se věci vyvíjejí, zdá se, že kalich národní trpělivosti už začíná přetékat, neboť těch lží, manipulací a zamlčování pravdy v ČT bylo tolik, že už překročili kritickou mez a ohrožují společnost na malých frontách. Vlastizrádné řádění zpravodajské sekce a trapný exhibicionismus svých moderátorů dnes zcela degradují základní poslání této kdysi veřejnoprávní televize. Zjevně nastává čas vyčistit Augiášův chlív zvaný česká publicistika. Vnímají to již i někteří nejvyšší představitelé státu v čele s panem prezidentem Zemanem, který svými modrými slovy národ spojuje a probouzí z mnohaletého občanského bezvědomí. Aliance národních sil, a nejen ona, sleduje vlastizrádný vývoj v našich médiích s velkým znepokojením a stejně vnímá i hru na mrtvého prouka, kterou v souvislosti s nekonečnou řadou stížností na Českou televizi hraje naše vládní garnitura, zejména premiér, volební výbor poslanecké sněmovny a Rada pro rozhlasové a televizní vysílání o managementu České televize nemluvě. No a právě z těchto důvodů se rozhodla Aliance národních sil v roli jakéhosi mostu propojujícího českou veřejnost u
uspořádat masovou demonstraci proti vlastizrádním aktivitám České televize. Vystoupí na ní řada zástupců různých spolků, politických i nepolitických, některých známí aktivisté a další. No a my věříme nebo doufáme, že se nám i s vaší pomocí podaří vyvinout na Českou televizi, Radu pro rozhlasové a televizní vysílání a parlament, případně vládu, takový tlak, že dojde k razantnímu personálnímu zásahu v ČT, změně zákona o České televizi, případně k zestátnění této instituce, která má v podstatě s Českou republikou dnes společný už jenom název a koncesionáře, kteří jsou vlastně proti své vůli nuceni na podvratnou činnost České televize finančně přispívat. Takže to by z mé strany bylo všechno. Takže děkuji a já ještě chci říci, že se měl zúčastnit také pan doktor Norbert Naxera, předseda Sdružení koncesionářů veřejnoprávních médií, ale protože je nemocen, tak mě požádal jen, abych přečetla velmi krátce to, oč Sdružení koncesionářských poplatků koncesionářů veřejnoprávních médií jde. Jednak kritizují situaci v České televizi, v Českém rozhlasu, kdy tato takzvaně veřejnoprávní média si za peníze koncesionářů téměř všech občanů České republiky provozují propagandu v zájmu některých politických stran, jako je ČSSD, ODS, TOP 09, ANO a KDU ČSL. A dále pak některých zájmových skupin, například tzv. Hablistů, a zejména cizích mocností, především USA, a za tuto protinárodní propagandu musíme platit my všichni. To je podstata jejich sdělení. Potom se tady věnují hospodaření České televize a Českému rozhlasu, které je z jejich pohledu skandální. Takže to pak, pokud budete mít zájem o tato čísla, tak jsou k dispozici. Takže to bylo za sdružení koncesionářů veřejnoprávních médií a nyní bych předala slovo panu inženýru Jankovi, Česká strana národně socialistická. Tak, naše sdružení, nebo sdružení tedy Aliance, se zabývá hlavně tedy politickou situací v republice a to ve vztahu k volbám. K volbám tedy hlavně měly přijít v tom roce, v tom příštím roce 2017, ty parlamentní volby. A vedle toho, tedy vedle té otázky těch voleb, poskytujeme prostor těm skupinám a hnutím pro další témata. A jedním z těch témat právě je otázka té České televize a jejího působení na tom mediálním prostoru České republiky. Takže dáváme volnost a příležitost i pro jiná témata, než které jsou ta politická sdružení pro volby. A kdokoliv má možnost prostě s tím dalším tématem přijít. Takže to by bylo tak ještě v tom úvodu. Ostatní tady bylo řečeno a zítra uvidíme se na té demonstraci. Že vlastně vychází při přípravě této demonstrace jsme vycházeli z toho, kolegové, že Česká televize by měla být skutečně veřejným a v nejlepším slova smyslu národně reprezentativním prostorem. A to, co již zaznělo mnohokrát, kde jinde by měl prezident země pronášet své projevy než v České televizi, než v českém veřejnoprávním médiu. Kde jinde by měly být uváděny přenosy národních reprezentací a podobně. K tomuto právě, k té veřejné službě, tomu by měla Česká televize sloužit. Já ještě, než dám možnost pro dotazy, tak bych ráda sdělila konkrétně, že je v plánu, že po té demonstraci bude přijata výzva, která bude adresována poslancům Poslanecké sněmovny, bude předána do Poslanecké sněmovny, výzva adresovaná senátorům bude předána do senátu. Dopis, který bude adresován panu prezidentovi, ten bude předán na Hradě. A potom také výzva a dopis,
který bude adresován ministrovi vnitra. A já bych možná poprosila pana kolegu Lukáše, jestli by stručně řekl, o co půjde v té výzvě ministrovi vnitra. Dobře, určitě víte, že pan ministr vytvořil speciální tým pro monitorování cizí propagandy. Předpokládám, že většina z vás o tom slyšela. Pokud tento tým má dělat skutečně to, co z jeho názvu vyplývá, tak my se domníváme, že právě činnost České televize je ideálním příkladem toho, na co by se tento tým měl zaměřit. A v tomto duchu bude ten dopis nebo ta výzva panu ministru vnitra směrována. No, já bych skoro moc nepřibližoval, protože některé věci bude lepší, když zazní až v pravou chvíli na pravé místě. Dobře, tak děkuji za toto upřesnění. Já na závěr bych jen zrekapitulovala zástupce organizací, ne jmenovitě, ale kteří zítra se budou podílet na té demonstraci. Takže bude tam zástupce politických stran, Česká strana národně socialistická, zástupce občanského sdružení Lidé lidem, občané postižení justicí, dále Český svaz bojovníků za svobodu, České mírové fórum, zástupce demokratické strany Zelených, zástupce sdružení koncesionářů veřejnoprávních médií, potom také přislíbil účast, ale ne stoprocentně, pan senátor Veleba, s tím, že tuto demonstraci podporuje SPO. Pak požádali jsme také o účast pana Korála z NVOO a přislíbili účast také různí aktivisti, jako například, nebo pošlou zdravici, jako je pan Jiskra, nebo paní Lucie Hašková, anebo pan Jiří Černohorský. A z Německa vlastně, pardon, to jsem zapomněla, z Německa přijede pan Zdeněk Chytra a bude informovat o tom, jaká je situace v Německu a vůbec v Evropské unii. Zdeněk Chytra a já jsme za Lidovou frontu. A já jsem řekla Lidovou frontu. Zapomněla. Tak to nejlepší nakonec a budou tam zástupci Lidové fronty. A ještě jsem chtěla říct na závěr, že ať už bude účast jakákoliv, samozřejmě, že bychom byli rádi, kdyby byla účast těch demonstrujících větší, ale i v případě, že nenaplní očekávání 10 000 nebo 1 000, tak v současné době, kdy je ten veřejný a politický prostor formován především informačními médii, tak my jsme se rozhodli jít tou cestou, že každá tisková konference, každé jednání i každá demonstrace bude natáčena, nahrávána. Zítra tam budou zástupce Svobodného vysílače, zástupce Duchu doby, aby lidé měli možnost vše vidět in natura a ne mít zprostředkované informace. A ti zástupci, kteří zítra vystoupí na demonstraci, tak vlastně reprezentují stovky, ne-li tisíce lidí, ale to jsou lidé, kteří nejsou z Prahy, kteří budou v té době v práci. Takže v rámci toho, jak hovoří politolog, který je teď velmi populární, Valerij Pjakin, jedná se o tvorbu informačního pole a ta v souvislosti s novými informačními technologiemi se tvoří jinak než na počátku 20. století, kdy se síla ideje vyjadřovala tím, kolik tam přišlo fyzicky lidí. Já bych možná na závěr poprosila autora webu Duch doby, pana Martina Véma, jestli by mě doplnil. Tak já můžu potvrdit. Že dneska ta síla je brána dneska v době internetu, tak lidi tolikrát sedí u babčů a právě se dozvíme o té síle mnohdy i mnohem později, než třeba den té demonstrace nebo krátce po ní. Mám zkušenosti, že sám třeba co vydávám články na poměrně mladém webu, tak že to vypadá tak, že se jako nic neděje, že je to všechno zbytečné a že to nikdo nečte a podobně. Ale potom, když se setkávám s lidmi, tak oni třeba na nich staví nebo objevíme různé odkazy všude po internetu, které lidi rozdílí. A ta síla potom se to používá třeba i na těch demonstracích, nebo právě se to deleguje třeba i v poslanecké sněmovně, se mluví o jistých věcech, zvlášť pokud ty články obsahují odkazy na fakta, na konkrétní případy a podobné věci, což je potřeba se zaměřit. Takže ta síla v
demonstraci samozřejmě v tom, že je potřeba, aby tam přišlo co nejvíc lidí, jako vždy, to ne, že ne. Určitě je potřeba, aby tam ty lidi chodili, protože ten počet je vidět, ale nenechme se mýlit to, že někde uvidíme méně lidí, nebo v úzovkách nedostatečný zájem někde, kde si na internetu z nějakého videa ještě neznamená, že nejsou třeba podepsány archy s tisíci, deseti tisíci podpisy a podobně. Takže nenechme se mýlit a pokud se chceme něco opravdu dozvědět o tom, v čem je jaký úspěch, tak ne z nějakých názorů někde na internetu nebo nějakých lidí, ale ptejme se vždy přímo zdrojů. To znamená, zeptejte se třeba za měsíc, za dva Aliance národních sil, kolik lidí se dozvědělo o demonstraci, kolik lidí se dozvědělo o tiskové konferenci a podobně. Jo, je potřeba se ptát vždycky zdroje a nedat na nějaké manipulace nebo lži nebo nesmysly prostě úplně cizích lidí, kteří s věcmi nemají nic společného. Já pevně věřím a jsem přesvědčen, že Persii se má takovou tu, jak se to říká, snužku, nebo zkrátka Persii i vy budete v úzovkách financování ruském nebo čím, jo. Já taky určitě budu za chvíli rozmetán, jakože jsem financován, takže tuhle tu dobu bych potom asi vyzval, když někdo něco takového řekne, aby to dokázali, aby doložili důkazy a aby se k tomu třeba ty jednotlivé média vyjadřovala, aby prostě řekla, ne, nejsme financováni, protože důkazní břemeno má nést vždy ten, kdo něco tvrdí. Je to prezumce neviny, takže tak zase takhle na to. Já se vrátím k kamře. Takže děkujeme, ano, prosím. Zvažovali jsme pochopitelně, kdy tu demonstraci uděláte, naskytají se tady pochopitelně termíny lepší pro větší účast lidí, to znamená ta sobota hlavně. Ovšem tentokrát jsme chtěli, aby prostě to bylo v době fungování ty televize, to znamená ve všední den. Bohužel prostě je to jedno proti druhému a řada lidí, které jsem já volával, tak jsou v práci a pochopitelně nemohou přijít. Tak, takže já děkuji za objasnění ještě našeho plánu. Já jsem chtěl doplnit, že minule jsem tady byl a přihlásil jsem se vám tam za Národní domobranu a za právníky radící občanů. Dobře, ten seznam není definitivní. My jsme se dohodli s kolegy, že ho lze doplnit, takže to určitě doplníme. No a teď bych tady, přátelé, pokud máte nějakou připomínku nebo dotaz, nebo chtěli byste něco říci, dala prostor vám. No, tak prosím. Já bych si vzal slovo, ale tadyhle sedí Honza. A ten vám může říct, že asi před 2 nebo 3 roky jsme podali trestní oznámení na generálního ředitele Dvořáka, protože už tenkrát jsme viděli, co oni tam provádí, že podporují, propagují a schvalují fašismus a genocidu. A zeptejte se, Honzi, když jsme tam podepsali, jak to dopadlo a kolik nás tam bylo podepsáno a dostali jsme všichni vyjádření, který já mám doma teda, ty určitě taky, že? Takže, abyste viděli, jak dlouho už proti té televizi bojujeme. Jasně. Takže prosím o vaše... No to je samozřejmě, bude předmětem mého příspěvku na té akci, že jak třeba tahle ta aktivita s tím trestním oznámením, tak i různé další vlastně poukazují na to, že tak ta právní forma, podle které v současné době Česká televize funguje, je naprosto nefunkční. Velmi stručně řečeno. No, já bych děkuji a já bych možná, jestli by to nechtěl doplnit pan Novotný, pokud vím, vy taky máte velmi špatné zkušenosti s Českou televizí a že jste hovořili vlastně v podobném duchu, že jakákoliv snaha o nápravu se míjí účinkem. Boj a snahu za změnu a těch otevřených věcí tam máme asi 7 nebo 8. Jsme jim schopni ukázat řadu pochybení, ale to se dostává, co jsem říkal, když jsme seděli na Smíchově, že je zapotřebí některé věci si rozdělit a si ten výsledek musí být, jak si vidět, ten musí být jednoznačný. Dělba je, kdo bude sledovat zpravodajství, který redaktory, který nic pochybují, dělat záznamy, dávat to dohromady, víceméně co napsal Pražák, nebo to napsal 500 stránek, jak si upozorně, jak pochybují.
chyba Česká televize u zpravodajství kolem Ukrajiny. Takže oni se těch chyb pouštějí každý den, a co teda povedlo údajně vyhodit jednoho redaktora. Za to, když prohlásil, že budou se to jako zahájili Rusové, tak jsme dneska upozornili, že redaktor zřejmě žije na měsíci, tak ho vyrazili. To teda tvrdí šáma, myslím, že ho povýšili teda. Takže ono spíš jde na faktických věcech stavit na pochybení, které oni už nemůžou utýt. Samozřejmě, že jsme se dostali k té otázce, že pokud není funkční rada pro Českou televizi, tak je to marný boj, protože jestli nám kolega Bednář chodí na tržiště, tak se nemáme o čem přesadkem bavit. To, že se jim snažíme zmapovat celou tu sestavu, která to tam ovládá, protože ty redaktoři jsou jenom nástroje, to jsou prostě malý páni, jo. Tam to řídí úplně někdo jiný a Šamal je víceméně pod úřadkou, taky víceméně Ludka, protože to chce aparát, který si to kombinuje a my si dáváme tu práci a se oni to kombinují, jak ty slovíčka mění rychle, když je někdo upozorní, tam prostě krátký nesmysl, jo, tak to nám změní. A když už je to na hraně, už ví, že by se dostali do rozporu s trestním právem, tak to rychle změní. A pak to teda zase v tom archivu nenajdete. Jo. To byla dotázka někdy na mediální advokátku, jak dalece trestný, víceméně pozměňování archivních záznamů. Na tom jsme se naschodili, protože se uschovávají 3 měsíce. Ale to jsou přesně ty oblasti, kdy nejsme schopni si mezi tím našim tím rozdělit a říct si, kdo co bude sledovat, jakým způsobem to budeme vyhodnocovat. Protože jako jenom pro vás je, že jsou vlastní zráci, což je samozřejmě výraz poněkud rozporuplný z trestního práva. To prostě tudy cesta nevede nahledy k tomu, že to byl i důvod, že i volba jaksi předmětů je zapořili, já jsem vám to říkal na tom Smíchově. Řada lidí prostě, pokud to je špatně postavené a špatně označení, tak vám cukne. To. Takže tam je zapořili, já se, když už se něco takového dělá, tak trošičku jako naslouchat k tomu okolí, který říká, nepřeháníte do absurdity, která se nedá dokázat, pokud tvrdí, že má břemeno důkazní, tak jsme přesně v to břemeno, protože on vám řeknu tak. Takže prosím pana kolegu. Já jenom několik věd na vás, abych tady na kolegu. Já jsem někdy v prosinci minulého roku napsal stížnost řediteli České televize na ty vlastizrádné aktivity, které provozují. Ta stížnost šla současně na Radu pro rozhlasové televizní vysílání, to na volební výbor poslanecké sněmovny, který tu radu obsazuje. Čekal jsem, že nějaká reakce přijde, nedělal jsem si iluze. Dlouho nešlo nic a asi po 4 roce, nebo takhle, jsem dostal odpověď od té rady pro zlasové televizní vysílání od pana předsedy, kde mi na 10 nebo kolik zcela konkrétních argumentů a ukázek, v čem ta televize lže, odpověděl naprosto vyčerpávajícím způsobem, a to tak, že mám jiné názorové zázemí. To bylo všechno. Můžem něco k důkaznímu břemenu? Toto to je krásný příklad, že vy jste mu ten dotaz poslal mailem? Posílal jsem to mailem, jo, mailem to šlo, písemně myslím, že na ty cíli. A on vám odepsal mailem. Máte ty maily? Mám samozřejmě. Výborně. A teď je potřeba, vy to doložíte tím, že vy jste mu podal konkrétní dotazy, on vám konkrétně odpověděl a vy to doložíte nejenom těmi texty, ale přímo těmi maily jako takovými. To znamená uložit celý ten ML soubor, kde jsou veškeré hlavičky a všechny ty věci, umístit na internet a pak máte dostatečný důkaz o tom, že se to stalo a přesně takhle se dělají ty důkazy. Jo? To my máme písemnou formu, kdy jsme upozornili, že jsme jim porovnali a takhle problém jim porovnal, tak si 68. rok z 39. tak jsme upozornili, že už přijde opět a to už o mě nepuší, že na to čekáme, přijde 68. Takže to vysílali měsíc, přišel rok 39. A my jsme si to odlídali od rána, v 11 hodin jsme upozornili,
že jako mají, že by měli, jak si se zmínit v roku 39 a v okupaci, až pořád jsou potichu, tak to potom zařadili po 10. vysílání a tyhle vysílání nám letář poslal. S tím, že to zveřejnili, ale že to zveřejnili mimo hlavní vysílací čas a prostě jenom, aby se o tom televizi nemluvil, tak on naplnil podstatu odpovědi, protože mu to budeme znovu rozporovat a ukáže, že protože oni budou zase obě, že zase se bude na konferenci s tím, tak my ty argumenty máme připravené a řekneme, jak to nic se nevěde. V tomto okamžiku jsme to mohli zpochybnit jeho odpověď, on by řekl, dobře, ale my to navoláráme, jděte si to vyřídit, se šamana, protože jak je to tam dělá. Takže s tou Radou Českou televizi, když ona jak si nepochopí jak si své postavení, tak s tím nejenem. To, že je problém, a o tom jsme se bavili víckrát, je problém, jakým způsobem se vůbec volí rada České televize, že jsou tam zástupci, u kterých jsem předpokládal, že to budou krýt naše zájmy a máme tam minimálně tři. Kolika hůze už taky vyměk, že jo. Takže pokud tam nemáme zázemí, který by tam do toho rejkala říkal, tímhle způsobem to nejde, tak to neprorazíme. A od Komárka nebudeme čekat, že by šel proti České televize a politické strany se dohodli. Takže to je ten uzavřený blok, který musíme přemýšlet, proto byla změna zákona o Radě České televizi. Vůbec i ten systém mě změnit, ale to je zapotřebí dát dohromady. Musí to být vyvážený, nemůžeme z toho zase udělat bláznivý projekt, který prostě neprovozí. No naopak se nám tam zase dostanou jiný vlivy, který by to chtěli. Každý chce obsadit Českou televizi de facto, každý médium, tam není nic nového, protože bez médií nejde dělat vlastně. Děkuji, ještě, pardon, my jsme vám totiž, vy jste o tom hovořil a já nevím, jestli jsme vám nevzali nechtít slovo, nechtěl jste předtím něco dokončit nebo na tohle napisat? Ne, v podstatě jenom teda komentovat vlastně to, co už tady potom bylo řečeno, takže jenom v tom smyslu, že to je jako součástí toho příspěvku na té zítřejší akci, to, jak ten mechanismus zkrátka nefunguje a že to se bude změnit. Co je k té změně potřeba? Já už jsem spolu. Tak jo, ano, prosím, pan Herl. Ještě tadyhle k panu Novotnému bych chtěl říct, mluvil o změně systému, jo. No ale tam nejde o systém nějak v televizi, tady jde o systém základní. Kdo nám tady bude vládnout, jestli politické strany, anebo občan. Tak jak je to v ústavě. A my teda na základě toho, taky to poznal pan Novotný na vlastní kůži, když předseda sněmovny Hamáček vyhlásil ne výběrový, ale návrhy na složení rady České televize a rozhlasu. Pan Novotný tam byl přihlášen další ze čtvrtého odboje, taky jsme se přihlásili a víte, jak to dopadlo. Doufám, že jste dostal odpověď. Jsme se, takže aspoň vidíte, jak se to... Rady televizního vysílání nehlásili, kdy jsme měli čtyři kandidáty v Radě pro Českou televizi. No. Ale já to nebyl teda. No tak to je jedno. Čtyři jste tam měli. Mohli vám je vyjmenovat, ale to není předmět dnešní sezení. Jasný. Abyste viděli, jak se v současné době skládají všechny tyhle si orgány, které by měly být řízeny tím hegemonem a tomu se říká vy. Spočítejte mi, kolik lidů je tam v těch orgánech. A mimo jiné, za naší právníky radící občanům a za národní domobranu bych vám chtěl říci, že už 23. února 2015 jsme podali trestní oznámení proti všem, kteří propagují, podporují a schvalují fašismus, genocidu. A mezi nimi byly i ty média. A to dostali všichni. Nejvyšší státní zástupce, vrchní státní zástupce a všech, který se to týkalo. Jo, protože se to týkalo i armády, i policie České republiky, i justice. A reakce? Reakce byla to, že mi odpověděli tak, jak mají, přes zprávu kriminální policie a vyšetřování, který to dostali
do té fáze, aby to vyšetřili. A oni to vyšetřili, takže si mě požádali o další důkazy. Protože já jsem jim tam dodal důkazy, které vytvořila sama Česká televize na Majdanu na Ukrajině. A to, co tady oni tenkrát udělali, když tady ten Majdan... Výsledek byl to, že skutek se nestal a že nemám právo nějaké stížnosti nebo odvolání, a to jedině, kdyby se objevily nové důkazy. Jenže oni za ten rok si sami proti sobě vytvořili tolika důkazů, že jsem se obrátil na nejvyššího státního zástupce a ten mě odpověděl, a velmi rychle, že to dal naspátek k vyšetřování zprávy kriminální policie, k dalšímu šetření a aby v tom pokračovali. A to mám písemně. Takže to mi před dvěma měsíci, že to probíhá. A tam byla, ale tam bylo proti těm médiím taky tohle, to probíhá, to vyšetřování. A ještě náš zákon říká, kdo se toto hodnovědně dozví, a já jsem se to dozvěděl z televize, a nenahlásí to na nejbližší policejní stanici nebo na státním zastupitelství, tak se stává spolupachatelem. A tento trestný čin je trestný už v přípravě. A ten, kdo to nenahlásí, tak je spolupachatelem stejné trestní sazby, jako ten, co ten trestný čin spáchal. A jelikož to dělají v organizovaných skupinách, kde vláda je více jak dva lidi, což je organizovaná skupina a dodává zbraně a munici do třetích států pro účely útočné války a terorismu, což je největší zločin i podle evropského práva, tak já si myslím, že jaký další důkazy ode mě by chtěli. Sami oni to tam a tak, šetří se to. Tak jo, tak děkuji vám tak, za to. A tohle to já bych chtěl lidem tam na tom říci, jasně, to se že není to válka proti nějakým těm, jak by se řekl, nějakým. Prostě máme konkrétní pachatele, ano. Konkrétní důkazy a musíme je řešit, ale my, že oni si sami proti sobě nebudou brát. A já vám teď slovo a předám ho ještě pan kolega Nechera. Já jsem chtěl upozornit na jednu věc. A najdete to písemně u nás na stránkách. Všechny, to si můžete stavnout. Máme to tam. Tak já možná teď dám pan se hlásil. Tak bych chtěl říct, že a je moc dobře, že děláte takovouhle akci a samozřejmě každý, kdo sleduje 26 let tu televizi, tak ví, že žádná svoboda nebyla ani na chvíli, že jo? Ale teď už jakoby ten pohár přetek, ty trpělivosti, on už přetýká hodně dlouho. A je otázka teda, co s tím uděláme, protože pan Hedl sice říká, že podle práva je to špatný, podle práva to je špatný. Ale jak už říká Lenin, právo je vůle vládnoucí třídy a oni mají nějakou vůli a čekají, jak dlouho si to necháme vyplit. A je tam ten míček je na nás, jestli to dokážeme, nedokážeme. Oni vytvořili velmi efektivní síť, která obsadila veškeré klíčové posty. Mimochodem, ty české televize, Česká televize je spojená s takzvanou nějakou pamětí národa nebo něco takového. Je to podivná skupina, kde existují lidi jako Tomáš Halík, všechny ten konglomerát jsou tam i lidi z televize a oni se scházejí a v podstatě si tleskají. Děláme to výborně a na tyhle naše nebo i vaše připomínky reagují tím, to jsou nějaký takový rusofilové, ty ať mlčí. Já říkám vždycky, jsme ve válce, ono je to špatně chápáno, protože si myslí, že chci vzít samopal, nechci, ale musíme být schopni jako se zorganizovat a vytvořit nátlak. A myslím si, že přesně tahle akce, co děláte, je výborná, která končí těma dopisama parlamentu, ale jde i na ministerstvo vnitra, kde bude předpokládám oznamovat nějaký trestný čin. Já si myslím, že jak pan Lukáš tady řík, mluví o té vlastní zradě, to je naprosto vynikající. To je vlastní zrada. Když někdo pohrdá mnou jako občanem, jako Čechem, že tady se evidentně vysílá zájmu cizí mocnosti, Spojených států, případně Izraele, tak to je prostě pohrdání a jako je dobře to pojmenovat. Cíl slovo má největší sílu. Takže já si myslím, že jako je to vynikající a když zatím půjdeme, máme velkou šanci, že ty vlastní zráce dostaneme z televize. Musíme ale být odvážní i ve slovech a to bude velká věc. Já ještě tak za chvíli skončíme a požádala bych pana kolegu, o závěrečné slovo, ale mezi tím ještě teda pana Berma, ale pana kolegu Janka o závěrečné slovo pak. Já tedy musím podpořit slova pana Herla,
protože má naprostou pravdu, co se týče toho, pokud se dozvíme o nějakém trestném činu, že se koná, a pokud k němu máme důkazy, nebo můžeme mít důkazy a nejdeme potom, tak jenom tím, že se potom dozvíme, třeba teď my všichni tady, tak tím, že my nepůjdeme na policii a nepodáme trestní oznámení, tak podle zákona se skutečně stáváme spoluodpovědnými za ten trestný čin. Pan Hrol má v tom naprostou pravdu. Takže teď musíme podle zákona jít na policii a oznámit to. A ty lidi, kteří to teď uvidí na záznamu, tak pokud se o tom dozví a uvidí to a mají možnost si to ověřit, tak se bohužel podle zákona taky stávají spoluodpovědnými. Jo, to je bohužel takhle psaný zákon, samozřejmě kde není žalobce, tam není soudce. Jo. A řešení k tomu je jedno. My máme na našich stránkách to trestní oznámení, i to, co nám odepsal nejvyšší státní, tak stačí si to stáhnout, podepsat to, poslat to a jste splnil zákonnou normu tím, že jste oznámil, čím se stáváte žalobcem, ale ne spolupachatelem. To znamená, já věřím, že o tom budete možná zítra hovořit. Ano, dokonce máme i způsob, jakým způsobem by lid měl převzít moc v této zemi. Tak. Ústavně a právoplatně. Aby nám řekli, že jsme nějaký anarchisti. Je to jedinou vidičku, kterou budu reagovat na to, co jste říkal, je připravena, v podstatě to skoro hotové, žaloba, zcela nezávislá na tom, co jste říkal vy, samostatná na Českou televizi. Já jsem o tom nechtěl mluvit do té doby, než bude vycizelována. Je tam jediný problém, že těch důkazů je tak strašné množství, že já to musím nějakým systémem dát dohromady a budu to udání muset udělat na CDčku prostě proto, že to není možné všechny ty přílohy vytisknout. Ale tímto směrem budeme postupovat. Proto této žalobě taky musí předcházet oznámení parlamentu, ministru vnitra, potažmo prezidentovi, aby byly vyčerpány všechny možné smírné prostředky, jak zjednat nápravu dříve, než ta žaloba bude provedena. Děkuji. A víte, jak jsme to vyřešili my? Každý tento pořad má kód a my jsme tam napsali ty kódy. To znamená, že podle těch kódů si to má ten vyšetřovatel vytáhnout. Ne, že vy mu budete přehrávat celý to. On je tam placen námi, aby vyšetřoval. A je to zpráva kriminální policie a vyšetřování. A oni jsou námi placeni za to, aby tyto vlastizrádce odkryli a potrestali. Díky. Prosím, ještě to by jenom připomnělo, že já sám, já jsem vypracoval žalobu na Českou televizi v roce 2012, podal jsem ji na státní zastupitelství, kde se připojilo asi 50-60. No a odepsali, že jaksi není právní podmínka, podle které by ještě bylo možné Českou televizi. No to je dost neobvyklé v tomto případě. No, neexistuje právní norma, podle které by bylo možné Českou televizi jaksi sankcionovat. Takže tak. Takže já bych na závěr, protože ta naše tisková konference, respektive vaše, končí, takže bych za Aliance národních sil dala slovo panu kolegovi, panu inženýru Jankovi, a ten by tím to uzavřel a potom, až skončíme, tak se můžeme bavit v kuláry. Prosím vás, ještě než tam zavřeme tři informace. Před časem jste se tady dohadovali o tom, jestli teda znárodnit nebo zestátnit tu televizi, ovšem v tom momentě, jakmile bychom ji zestátnili, tak se dostane do područí do politických stran. Takže to je opatrně tohleto. Druhá informace je to, že jsem se včera zúčastnil jednání nebo takové konference Na lávce. Tam jsem radši nepřeval. Ne, bylo to velmi dobrý tohleto. Hovořil tam Petr Žantovský a jak tam hovořil Petr z DOSu, Ježišmarja, Petr Vahník, jo. Bylo to dobrý, skutečně bylo to přesně o tom, to, co ty veřejnoprávní média tady dělají, že ne, že lžou, ale že kamuflují, že prostě zkracují některé věci, že nedodávají ty informace. Skutečně dobrá debata to byla. Tak to je za ta druhá, kterou
A třetí je to, že ten transparent bude, to je ten telefonát, který jsem měl teďka. No. Takže děkuji vám za dnešní účast na naší tiskovce a já doufám, že se zítra uvidíme. Jo, a i na té včerejší debatě tam, tak jsem právě oznámil tuto demonstraci tam, aby se taky účastnili ti lidé, kteří tam asi takových 25 lidí tam bylo. Takže to také vědí, že něco děláme. Takže děkuji za závěrečné slovo. Tímto bych se s vámi rozloučila a ještě jednou tady zdůrazňuji, že forma, kterou to dělá Aliance národních sil, tak jedná se o zcela neformální projekt, jehož součástí jsou malé politické neparlamentní strany, různá občanská sdružení, spolky a různé facebookové skupiny, které mají společný zájem. Které už štve tato situace v této republice a mají chuť něco dělat. No, protože je pravda, že lidi nechtějí být organizovaní politicky, často nechtějí být ani členem žádného sdružení. Takže je to nový útvar, neformální, na jehož poli lze se setkat s kýmkoliv. Takže děkuji vám za účast a tímto konferenci. Já bych ještě omluvit doktora Naxeru. My jsme ho omluvili. Jo. Protože on byl na tom, u toho soudu s Popelkou, nevím, jestli to už skončilo. On je nemocný. Tak dneska probíhal v jednu hodinu soud s Popelkou, to je taky jeden z nás. Jenom dodám na závěr, pokud se bude chtít kdokoliv něcokoliv zeptat Aliance národních sil nebo pořadatelů, tak můžete použít e-maily, webovou adresu www.aliancens.cz. Poprosím, ať se neděje to, co je dnes běžným zvykem, žádné konspirace, žádné poslouchání názorů od jiných skupin. Pokud chcete cokoliv vědět, obraťte se na Aliance národních sil, která jako jediná má mandát o sobě mluvit tak, jak ví. Až potom to, co řekne, můžete eventuálně použít a rozebírat si mezi sebou. Je to opravdu to, co se dneska děje, ty dezinformace, to je katastrofa a pak zbytečně prostě ty spolky se rozpadají a vznikají různé pomluvy, nesmysly a podobně. Takže prosím, opravdu obracejte se v případě dotazů nejprve na Aliance národních sil. Poté diskutujte mezi sebou. Tak jo, děkuji za tečku. Já děkuji.